Kapitola větší o, menší o strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklad: graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Než budeme znázorňovat, asi by bylo dobré si přečíst slovní úlohu. Filip má 12 korun, Barča má. O 6 korun více. Kolik korun má Barča? Hmm. Zajímavé, takže zápis Filip má. Vezmu si nějakou pastelku a jdu hledat, kolik má Filip. Filip má 12 korun, zapíši číslo 12 a znázorním na číselné ose. Takže až sem je to deset... 11, 12. Tak. A já už umím s pravítkem. Takže si vezmu pravítko a pěkně to obtáhnu pomocí pravítka. Ať je to rovná přímá čára. Tak, paráda. Takže ještě si sem zapíši 12. No a teďka jdu na barču. Změním si pastelku. Barča má hledám o 6 korun více. Takže o 6 více je pro mě velice důležité. Více. Aby mohla mít barča o 6 více, musí mít nejdřív stejně a potom o 1, o 2, o 3, o 4, opět o 6 o více. Znova si vezmu pravítko, tak připravím. A pěkně přímou čárou podle pravítka obtáhnu. Tak, ale kolik to je? Vypočítáme. Takže 12, to má ten Filip. A Barča má to samé, ale ještě o 6 více. To znamená, musíme přidávat plus 6. 12 plus 6 rovná se buď to uděláte na číselné ose, nebo to znáte, samozřejmě, rovná se 18. Tak, vypočítali jsme a co jsme vypočítali? Podíváme se na otázku, kolik korun má Barča? Odpovídám, Barča má 18 korun a napíšeme odpověď a to je věta a věta se začíná velkým písmenem, nehledě k tomu, že Barča je jméno, takže musí tam být tuplo a velké písmeno. Barča. B, A, R, Ča, Barča, takhle by to byla Barca, nesmím zapomenout na háček, Barča, Má, Má, ještě čárku, co jsme to vypočítali, jo, 18, 18 korun k o r u n konec světy zavřují tečkou znázorněno vypočítáno napsaná odpověď huh, to dalo práci dejte se do toho